hostem v profilu je dnes Jürgen Rudolf, soudce rodinného soudu z Cochemu z Německa. Dobrý den vám přeju. Guten Morgen, dobrý den. Pane soudče, vy jste autorem takzvaného cochemského modelu. Pochopil jsem, alespoň z těch úryvků z vašich přednášek, že spočívá v tom, že se rodiče musí za každých okolností dohodnout na střídavé péči. V čem je to model převratný? Je to spíše taková praxe, není to ještě model, protože je to spíše dynamický proces, kde rodiče doprovázíme. Kdo je to my, to jsou vlastně všechny zúčastněné profese, které mají co dočinění s rozvodem a se situací dětí. Tlačíme na rodiče, aby se opět dostali do jednání, do společného jednání, aby se společně mohli starat o děti. Nemusí to být nutně model střídavé péče, nicméně model střídavé péče je model, který velmi podporujeme. A to samotné rozhodování o té péči, to probíhá jak, když jste říkal, že vy všechny profese, které jsou v tom nějakým způsobem zaangažované, to znamená, vy jako soudce, který nad tím dí, nějací sociální pracovníci, nějací advokáti asi genau. Obou stran. Ganz genau. Jsou tam tyto tři profese, potom tam máme ještě znalce, soudní znalce, někdy máme mediátory, poradce v různých oblastech, které můžeme používat. Oni spolupracují, dohodli se na společném cíli, chtěli bychom dostat rodiče na jeden stůl, aby se mohli dohodnout na děti. To dětem dluží a dětem to dluží, je to právě také součástí rodičovské odpovědnosti. K tomu je musíme hnát, k tomu a trošku tlačit na to, aby šli touto cestou. Nejde o to, je velmi důležité, abychom rodičům nutili nějaké řešení. Jde o to, aby řešení našli sami. Potřebujeme ten tlak. Člověka na tom zaujme několik věcí. Jednou z nich, než se dostanu k tomu, jak silné slovo je samotného dítěte, jestli střídavá péče jako taková je za každých okolností vhodná, ale jakým způsobem tlačí na ty rodiče jejich vlastní advokáti, které oni si platí a kteří vlastně se zodpovídají jim, nikoli tomu dítěti. Ani ne. U nás říkáme, že také advokáti jsou orgány právní péče, oni by měli zohlednit také zájmy dětí. Také je důležité, aby se dařilo dobře dětem. Když se daří dobře dětem, tak většinou je dobře i rodičům. Je pravda, že tady se musí zúčastnit také advokáti a v našem systému se zúčastní advokáti. Nicméně je to spíše výsledkem dalšího vzdělávání. Něco takového ten advokát neumí od začátku. Právně jste to řekl, že advokáti vlastně na začátku chtějí pouze hájit pozici z toho rodiče, kterého zastupují. Nicméně se musí naučit, aby také hájili pozici dětí, aby udělali to, co potřebují děti. Děti nechtějí, aby se rodiče hádali. Takže dnes advokáti, kteří vystupují u vašeho soudu, tak jsou ztotožněni s tím, že dělají všechno pro zájmy dítěte, nikoli pro zájmy svého mandanta. Přesně tak. Tento nátlak musí vycházet ze všech profesí, ze všech zúčastněných. Nátlak nemůže přijít pouze od soudu, také od advokátů, od lidí z odboru sociální péče, od znalců, kteří všichni spolupracují, aby společně vyvíjeli tlak k jednomu cíli. Má to velký účinek u těch rodičů. Nátlak může dělat také zákon. V České republice existuje takový zákon. My vám to až závidíme, protože pokud se rodiče nedohodnou, tak platí automaticky model střídavé péče. Jinými slovy, rodiče musí najít vlastní model. Pokud nenajdou, tak automaticky platí model střídavé péče. Je to velmi dobré. Teď střídavá péče jako taková je vhodná za každých okolností, protože jak jsem pochopil, tak k ní chcete v podstatě rodiče nejčastěji dotlačit, což se daří u vašeho soudu, nevím, v nějakých 80, možná až 100% případů. To je pravda. Model střídavé péče nicméně není jedna věc jediná. Jde o to, abychom měli takový ten nátlak v pozadí. Jde o to, když rodičům řekneme, pokud se nedohodnete sami, tak se děje to a to. Jinými slovy, rodiče by se měli dohodnout na nějaké úpravě. Pokud rodiče společně najdou nějaké řešení, tak je to lepší než cokoliv jiné. Jenom pokud se nedohodnou, tak automaticky platí ten model střídavé péče, tak z toho důvodu zkuste najít nějaké řešení, které oba podporujete. Co když ta společná dohoda, třeba o střídavé péči, se ukáže, že po roce nefunguje? Co se pak děje?
Pokud ten model střídavé péče nefunguje, tak rodiče musí jít do poradny. Zda chtějí nebo nechtějí, musí jít do poradny a tam se jim zprostředkuje pohled dítěte. Říká, podívejte se, to se děje, tak to cítí vaše děti. Vy spíše máte příliš starostí se svým konfliktem mezi dospělými a dítětím trpí. Pokud to neděláte, tak bychom zasáhli my, také jako soud. A mohla by to být úprava, která by se vám tolik nehodila, protože my hájíme pouze zájmy dítěte. Když jsme u zájmu dítěte, jak silné slovo má ve vaší praxi u vašeho soudu právě samotné dítě, o kterém se rozhoduje? Děti mají silné slovo, mají vlastně nejsilnější slovo, protože říkáme, že my se vlastně nikdy nedíváme přímo očima dětí. My se spíše podíváme na zájmy rodičů. Někdy rodič chce, aby dejme tomu ten druhý bývalý partner už neexistoval v životě těchto dětí. Z toho důvodu se ten člověk musí někdy jako by odstranit a to je nebezpečné. Říkáme, chtěli bychom se podívat očima dětí. My jsme určitá síť lobby dětí. Nejsme lobby dospělých, ale lobby dětí. Zkusíme najít, co by děti chtějí. Děti v zásadě nechtějí, aby se rodiče hádali, děti většinou ani nechtějí, aby se rodiče rozcházeli. Tomu nelze vždycky zabránit, nicméně můžeme aspoň pracovat proti tomu, aby se rodiče hádali a tady tlačíme na rodiče a slibuji vám, děti to chtějí, aby se rodiče už nehádali a jsou vděční. Dobře, ale dítě, když řekne, že třeba nechce být s jedním z rodičů, tak jak velkou to má váhu, ať už je to z těch či o něch důvodů, protože do mozku dítěte je poměrně složité občas proniknout, já nevím, třeba maminka nebo tatínek bude přísnější než ten druhý rodič a proto dítě je to třeba velmi důležité v tom jeho životě. To není vůbec tak složité. Pokud dítě řekne, že já už nechci žít u otce nebo u matky, tak se ptáme, proč to tak říkáme. Někdy dítě formuluje slova, která ani nejsou jeho slova, ale spíše slova nějakého dospělého. Říká dítě, že nechci žít u toho druhého rodiče, protože už nevydrží ten stres. Je to vlastně určitá strategie přežití. Děti vyvíjejí strategii přežití a často přebírají pozice toho rodiče, v jehož péči jsou. Jsou to také výsledky dlouholetých průzkumů. A v každém rodinném konfliktu se musíme zabývat velmi individuálně tímto konkrétním případem a ptáme se, proč to dítě říká, že už nechce k tatínkovi. Jedno dítě mi řeklo, protože nebyl u mého porodu. A potom je to jasné, to vlastně není správné odůvodnění, tady zkusím musíme najít ten důvod, proč to dítě říká. Ale cílem je teda, jestli to správně chápu, aby co nejvíc případů skončilo ve střídavé péči. Ne, to není cílem. Cílem je, aby rodiče našli společné řešení. To je cílem. Společné řešení péče o dítěte. Tak dobře, tak to nejčastější společné řešení u vašeho soudu je jaké? Existuje ten model střídavé péče, na kterém se rodiče dohodli. Vlastně u nás je dobré všechno to, na čem se rodiče sami dohodli. Pokud se rodiče sami dohodli a společně se dohodli a také dodržují nějaký model, tak je to nejlepší. Pokud se oba dohodnou, ano, děti budete žít u otce, ale budeme dělat takovou úpravu, aby existoval dobrý vztah k tomu druhému rodiči, je to v pořádku. Pokud rodiče říkají, neuděláme to jinak, děti budete žít u maminky, ale budete mít také velmi intenzivní vztah se svým otcem, tak je to také dobré řešení. Ještě jednou, dobré je to, na čem se rodiče společně dohodnou a co společně dodržují. Rodič, který podporuje vztah vlastně rodiče k druhému dítěti, je velmi dobrý rodič. Velmi důležitý je, že rodič, který má dítě péči, také podporuje vztah k tomu druhému rodiči. Může to být model střídavé péče, anebo může to být jiná úprava. Rodiče jsou taky autonomně nezávislí, nebo měli by jim být. A v této autonomii vlastně mají možnost upravovat svou odpovědnost a najít nějaké řešení. Jürgen Rudolf, soudce rodinného soudu z Cochemu z Německa. Děkuji moc. Naschledanou. Dankeschön. Hat doch ein Gespräch bekommen.